batlis, fotrz mu trovo hlásili. Neděle je furt v kéru kravál, s učením mě dusili. Já měl steolečo v budce, radši kofru jsem si vzal. Hned všecko bylo v okeju, já školu mastil dál. Hlopí do... Akce, jde. Na nás koukne, jak je to tyčí do kamery. Moje hár už je v kopru, v audách šelé zákala. Tak jsem rok šestý v Hollywoodu, tak vlastní hlánkeců. Vitální, saj to. Skofno býval těžký vygáč, já jsem výmet každý efekt, pak jsem doma dostal kartáč.